zažít nějaká žaludečník. Komu fandí? Oni hrajou ty a ty, jo. A už si dám hodně chlazelku. Hustý, já dneska nemám školu. Tady je náš kapitán! Až pojedem do Sokova, tak taky nebudeme. Nekecáš, Kuba si stříhal, tak Já natáčím. oni se to všichni hádají za mě, to je krása, ty vole. Jo, a Kapitán si tady jde. Ty šahá na Twitch. Dejte na Facebook. Mám to na Facebooku. Tak jo. Můžeme si znova zakřičet. Já to teď začínáš. Hej, Sáďa. Tak jo. Tady to jsou nějaký skrčkové. Nevím, jak se jmenujou. Paslíci malý. Malý žlutý. Čau Liška, čau David. Čau. Tamhle je náš trenér, šéf, který vás nevidíte. Já už jo. Proč už máš Minut? Minutu 18. Tady máme Rozvího. To víš, no, nejlepší obránce, mě musíte natočit. No dobrý, to jsem já. Čau tady. Dáme Muňa, čau. Natočím Muňu. Jo. Jo, vyfotíme se společně, kámo. Hej, dej to Muňovi, jak nás vyfotí společně. Hej, Muňovi.